Tak dobrý večer. Já bych vás tady chtěl přivítat za společnost ASUS. Mé jméno je Ondřej Třetina a mám na starosti marketing za Česko a Slovensko. Jak už jsem říkal, pracuji pro společnost ASUS. Tady jsou jenom nějaké základní data. Ta prezentace bude mít takový 3-4 části. Něco aspoň o nás, co bych mohl říct. Pracuje nás zhruba pro firmu 17 000, 5 500 dělá v R&D týmu, Research and Development tým a nějaký obrat za rok 2015 byl 14 miliard dolarů. Slovo ASUS, jak vzniklo, je to teda ze slov moudrost a znalost a to vlastně symbolizuje slovo Pegasus, kdy vlastně, aby jsme se alfabeticky dostali nějak do popředí, tak se vlastně slovo PEG oddělalo a zůstalo slovo ASUS. My teda pro naši další subbrand jsme využili i to slovo PEG a to je Pegatron. Produktový portfolio. Já se si zeptám, teda, jestli někdo tuší, co děláme teda. Ví to někdo? Mobily, notebooky. Super. Ještě něco třeba? Tak ono je toho o trochu víc. Co se dělá? Jsou tam třeba i tablety, monitory, je tam spousta komponent, což teda asi úplně nějaký základní desky, grafické karty a děláme i příslušenství, wearables, hodinky, spoustu serverů. Nově teďka prvního robota jsme představili na Computexu. No to není úplně, je to trochu jinak, ale máme značku pro hráče, Republic of Gamers, který se teda soustředí jenom na produkty pro hráče, takový ty naše ultra výkonný komponenty. No. A tady jsou další ty produkty, které děláme. Jo? Je to včetně klávesní, základních desek, zase spousta ultra výkonných notebooků, kdy třeba ty notebooky končí až na ceně třeba 200 000 za jeden kus. Grafické karty, základní desky. Ale pro zajímavost asi, vzhledem k tomu, že tohle si trochu vzdálený, jste nevěděli, ty desky děláme, tak jsme největší výrobce základních desek na světě. A společnost vlastně vznikla v 89. roku, vznikla právě jako výrobce polovodičů, to znamená základní desky, což teďka potom jsme se až dostali víc do těch spotřebních produktů, které jsou vám teďka bližší, ale kdyby se ty desky pospojovaly, tak za tu dobu, co jsme je vyrobili, tak 4krát obepnou zeměkouli. Jo, minulý rok jsme oslavili, už je to asi rok a půl, a 500 miliardy vyrobených těchto základních desek. Základní desky jenom se dávají to, co vám pohání počítač, ale i notebook, je to ve spoustě automatů, cokoliv vlastně je to, do čeho vy usazujete ty jednotlivé komponenty. Aha. Jo. Super. Grafické karty, to asi taky přeskočím, první na světě. Tohle asi bude zajímavější v 13-palcových, těch tenkých notebookích. My jim říkáme ultrabooky. Jsme vlastně první na světě v těch 13kách za operačním systému Windows. Takže je to odečtený od těch jablíček, ale bez nich jsme první na světě výrobce těchto notebooků. Tady je zase první na světě a celkově druhý vlastně těch spotřebních notebookích, to znamená pro běžného koncového zákazníka. Teďka nově, jak už bylo řečeno, jsme představili v roce 2014 mobilní telefony. To je takový jeden z těch hlavních důvodů, proč tady dneska jsme. Připravili jsme 3. generaci těchto mobilních telefonů, takže to je asi k těm telefonům. Tam jsou nějaké data, čísla, kde se to prodává, kolik, ale a jenom pro zajímavost je to, myslím, kolem 12 milionů telefonů vyrobíme ročně. Hodně si zakládáme na nějakých designových ocenění, celosvětově jsme jich získali za minulý rok 380, jsou tam nějaký celosvětově takový známý Red Dot Design ocenění a Good Design ocenění a celkově mimo těch designových to bylo za minulý rok 4370.
Zase se rádi chlubíme, časopis Fortune nás označil mimo více značek jako nejvíc obdivovanou značku za 2 poslední roky. V oblasti IT, teda je to v oblasti IT. A na Tajvaně vlastně od roku 2013 jsme značka s nejvyšší hodnotou, takže je to vlastně jak něco u nás třeba Škodovka nebo něco takového, tak to je pro Aziaty nebo pro Tajvance je to Asus. Ta hodnota značky je myslím 1,5 miliardy dolarů. A víte někdo, jaký jsou nejhodnotnější značky? Jakou mají hodnotu? Mezi který? Poradím, že v té první 5 jsou hodně právě, proto toto i ukazuju, jsou IT značky. Jo, nejhodnotější vlastně značka světa je Apple, je tam potom Google, je tam Microsoft. Překračují, nebo se motají, Apple je určitě přes 100 miliard dolarů a ten Microsoft, Google se kolem toho tak nějak motá, kolem té hodnoty. Tady je úplně ve zkratce vznik firmy, rok 89. A spolupracovali jsme s automobilkou Lamborghini, dělali jsme bambusové notebooky, různý transformery, odjímatelný, překladatelný, jsou tam právě hodinky, telefony a teďka právě v roce 2016 jsme přišli vlastně s prvním robotem, který se teda ještě nedá koupit, ale už nějak funguje, ten prototyp byl ukázán na Computexu tenhle rok. A teďka vlastně důvod, proč jsme dneska tady. Rádi bychom vám představili možnost, jak se zapojit do téhle možnosti získat stáž u nás ve firmě na centrále. Je to teda na Tajvanu, nevím, jestli jsem řekl, jsme tajvanská firma. A v podstatě to zadání je návrh komunikační strategie produktové řady Asus Zenfone 3, což jsou právě tady ty nové telefony, kterými jsme představili. A cílová skupina jste právě vy, vysokoškoláci. A to rozpočtové zadání je půl milionu korun. A ta kampaň se týká té řady Zenfone 3, jsou tam ty 3 telefony. Já to tam jenom v rychlosti nějak proběhnu. A tady jsou technické požadavky na tu práci, že vlastně nějaký PowerPoint na 15 minut. Je teda ten návrh té komunikační kampaně těch telefonů, jak byste chtěli komunikovat na ty studenty. A ten rozpočtový plán je toho půl milionu. Je tam nějaký e-mail a je tam deadline, což je 18.12. a potřebujeme od vás nějaký kontakt, aby jsme vás mohli nakontaktovat. My těch 10 nejlepších týmů si k nám pozveme, poslechneme si ty prezentace, zeptáme se na to a do druhého kola postoupí 5 nejlepších, kde už bude i naše vedení, kde budou náš tajvanský country manažer nebo regionální i head a bude přítomen té prezentaci, která proběhne zase v těch termínech. A ještě nějaké podmínky. Účastnit se může 1 až 2 osoby. Vysoké školy, musíte být teda vysokoškoláci. Plynulá znalost českého či slovenského, stačí 1, nemusíte oba. A je tam ta angličtina právě kvůli té komunikaci s tou centrálou, s těma našima country headama nebo regionálníma, protože oni tou češtinou moc nevládnou. No a tady co můžete teda vyhrát, co můžete získat od nás, je to stáž na centrále na Tajvanu, je to na 3 měsíce. Radíme ubytování, dopravu plus nějaký kapesný. Ta předpokládaná doba stáže je tam, dá se nějak upravit, ale tohle je přibližný nějaký termín, kdy by se dalo letět. Je to právě to zahrnuje ten Computex, to největší nebo jednu z největších výstav, IT výstav světa, která je vždycky u nás na domácí půdě, takže se vždycky na ní hodně připravujeme a je pro nás důležitá. Link, kde můžete najít víc informací a plus teda e-mail, kam se dají posílat ty práce nebo ty návrhy té kampaně.
Já tady jenom rychle ve zkratce jenom o těch 3 telefonech, ale ty informace jsou k nalezení na webu. Ty telefony jsou 3, je to Zenfone 3 Max, kdy vlastně je to primární výhoda tohohle telefonu je dlouhá životnost na baterku, kdy vlastně vy s tímhle telefonem, standardní telefony mají kolem 2,5–3 tisíc mAh, tohle má přes 4, takže v pohodě vám 3–4 dny vydrží bez jakéhokoliv nabíjení. Je to 5,2, má to 13 megapixel, to asi si dohledáte. Tohle je možná zajímavé, že to funguje jako i reverzní powerbanka, to znamená, vy z toho svého telefonu můžete nabít kamarádovi komukoliv vlastně i telefon. Že to umí otisky prstů, je to ve více barvách. Tady je ten druhý Zenfone, který je vlastně ten střední, ten je bez toho dovětku, to je jenom Zenfone 3. Zase rozlišení displeje, nějaká šíře toho panelu, kolik to má foťák. Všechny ty telefony jsou zaměřeny hodně na fotografii, na focení. Tenhle má třeba 16 megapixelový. Jo, to je jenom spíše pro zajímavost. Ta prezentace tam bude ke stažení, takže. A tady je ten nejvyšší, který končí na té cenovce kolem 20 tisíc. Jsou 2 verze, i přes 20 tisíc, těsně po 20 tisíc. A v současnosti je nejvýkonnější telefon světa podle procesoru, takže to má to 6 GB paměti až 250, tam je 128, ale je to až 256 GB RAM. Ale dá další nějakých pár informací o těch telefonů. A to by bylo asi za mě všechno. My spíš, že si vás něco k tomu zajímá, nebo asi nemá cenu tady všechno říkat, nebo číst tu prezentaci. Jestli něco k té stáži, nebo něco vás k tomu napadlo by? My teda jsme se tady ještě představili, protože my jsme tuhle kampaň představili minulý rok a už tady máme první 2 účastnice téhle stáže, který tuhle stáž absolvovali, takže oni vám k tomu taky něco řeknou. A jestli vás teda nic nenapadá, povídejte. Co se týče toho termínu, s tím se nedá nějak, jakože... Teďka myslíte, který termín? Tý stáže. No, tak dopředu je to takový divoký, protože to musíme vybrat že jsme to teďka vybrali za 14 dní. A potom je tam jeden věc, stihnout ten Computex, asi to vidět není špatný. A potom to počasí tam horší, jo. Tam už potom na podzim jsou takový hurikány a takový nic moc, takže to už byste si asi ani tak neužili. Ale asi záleží o kolik, nebo jak je to potřeba posunout, nebo... No tak ono to pak záleželo, ale jestli se s tím jako dá se, je to na nějaké domluvě, dá se to asi vymyslet, jo. Pokud vám třeba nebude vadit, že sem tam kolem oken poběží tajfun a budete někde, tak je to úplně v pohodě. No, tak to jsou ty ideální případy, které tam tráví další dobu, takže asi jo, dá se to. Tajvanci jsou taky hodně pracovití, jo, takže oni tam v té práci jsou docela dlouho, takže jestli vám nevadí to, tak je to super. Ne, dá se s tím posunout, tam jenom fakt, že to počasí je horší a ten Computex je dobrý vidět, protože se tam vlastně sjíždí novináři, návštěvníci, ti, co tam chtěli dělat i velký pro business partnery setkání z celého světa. Takže když připravujete tady, je to víceméně na 2 místech, připravuje se to, já nevím, kolik je těch návštěvníků, já nevím, jestli víte, nebo jste tam byli. 15. Je to tak vystavatelné, ale návštěvníků. Nevím, no, je to prostě velký, je to desítky tisíc lidí, kteří tam prostě přijdou a je to pro ně velká událost. Myslím 2 nebo 3 obrovské haly, takže to bylo po celé Taipei. Ono tam, přesně, tam sídlí hodně těchto IT značek, takže pro ně je to ten IT veletrh nebo něco ukázat se přes celého světa. On se vlastně sjíždí celý trh a říkám mu zavírat biznis na OEM partnerství, to znamená, že vy tam třeba koupíte něco bez brandu a vy si to potom jenom obrandujete, takže vy vlastně oni vám to vyrobí a všechny tyhle věci, takže tam fakt je jako hromada těchto firm. Tak proto je to i zajímavý, ale jinak se to asi přizpůsobit dá, že to je. Tak kdyby vás cokoliv napadlo v průběhu, nebo tak klidně se ptejte. No, tak povídejte. Ty prezentace jsou v první řadě nebo v těch prvních kolech prezentovaných v češtině.
I ta prezentace musí být v češtině, nebo může být i v angličtině rovnou třeba? Nebo... Já se tak trochu anglicky domluvím, takže mi to je v pohodě. A ne, je to na vás, jo. Tam jenom důvod pro to, že když vás vybereme a vy přijedete na ten Tajván, tak byste angličtinu, jako mohli jsme tam dát možná čínštinu, jo, místo angličtiny čínštinu, ale to si myslím, že bude jako hůř. Ale vy tam vlastně celý ten tým se tam funguje v angličtině, tam jsou tam i mezinárodní z celého světa, Němec, Francouz a já nevím kdo všechno, Brazilec. A ono je tam víc těch. Takže jde o to jenom tu angličtinu, že první kole, kdy vlastně se budeme bavit asi s váma my, od nás marketingu, tak to může být klidně v češtině, ale může to být v angličtině, můžete to mít v angličtině a mluvit na nás česky. Akorát to druhý kolo, jak už je tam teda to vedení, tak tam už jenom ta angličtina a potom je to i kvůli tomu, ta angličtina kvůli té centrále, nebo i ta prezentace. Oni se na to minulý rok si tu prezentaci vyžádali, chtěli se na to podívat, pak vás myslím konzult nějak se na to ptali, ne, jste jim to tam prezentovali. Takže to je to, ale jinak to je. A potom finálně, jako když člověk teda zvítězí, tak finální využití té komunikační kampaně běhne, nebo se spíš inspiruje? Je to inspirace, kdyby tam bylo něco jako použitelného, co by se nám fakt líbilo a dalo se to. Ale je to často taky abstraktní, jo. My vám se tam zadali, to nechci moc specifikovat, abyste se museli držet nějakých konkrétních zadání, konkrétních čísel, ale jde o to, že tam v podstatě není nic, žádný mantinel, jo. Jde o to ty nápady od vás, který máte, jak třeba vnímáte vy Asus oproti ostatním značkám, vidím, že jste všichni tady heavy useři tyho značky a prostě porovnat to nebo zjistit co a jak a potom, když by tam bylo něco fakt zajímavého, tak se to dá zrealizovat. Jo. Tam jde o to, že máte 500 000, jde o to, že třeba ten rozpočet vás může brzdit, ale o to, aby jsme nesrovnávali prostě kampaně 10-100násobně větší proti malým. Jo. Ať to není hnaný nějakým obrovským třeba media buyem a těmhle věcmi, že skoupíte si visibilitu v rámci České republiky, obrandujete to. Jasně, to se dá, ale to je potom jenom otázka budgetu. Jo. Takže spíš o to ten nápad. Jo. Jasně, nebo ten přístup, jo, nebo vidíte to jinak, nebo naopak je to komunikace na vysokoškoláky, jste jedna z nich, takže jak vy to vnímáte, co by vás oslovilo? Dobrý den. Jo, takže... Tak ahojte. My jsme měli to štěstí, že jsme se účastnili právě této stáže. Přesně před rokem jsme tady seděli stejně jako vy, takže určitě ta prezentace nebo ten workshop má nějaký smysl. Aby jsme se vám teda představili, tak já jsem Hai. Jo. Já jsem Kája. A aby jsme vám něco řekli i o sobě, tak obě jsme studentky VŠE. Studujeme 5. rokem na podnikohospodářské fakultě. Nyní zrovna v tomto semestru obě studujeme vedlejší specializaci marketing. A té stáži jsme se dostali vlastně tak, že jsme mě obě chtěli vycestovat do zahraničí, ale ne za cílem studiem, ale za prací. Takže proto tahle soutěž pro nás byla velmi motivující a proto jsme se ji účastnili. Jinak mé zájmy jsou víno, koňák, whisky, já mám ráda badminton, ale nejsem žádný alkoholik, já jsem se tomu nějakou dobu věnovala. Jinak samozřejmě mám ráda marketing, baví mě zejména i online marketing, s tou se snažím teď i nějak věnovat, takže předávám se. Já mám ráda běhání, mám ráda pivo, mám hodně ráda pivo. A co se týče marketingu, tak já už 3 roky pracuji ve velké firmě, takže nějaké ty zkušenosti tam byly. Ale celkově se zajímám o tom i ve volném čase, takže a myslím, že i Hai měl právě zkušenosti předtím, ale to vám jako nechci říkat, že když je nemáte, tak se tam nehlašte. To nám jako vůbec nepomohlo. Ale jenom, že vám máme k tomu marketingu jako blíž, takže to bylo určitě i inputem, proč jsme se vlastně přihlásili do té stáže. Pokud by vás třeba zajímalo, jestli po absolvování této stáže jsme se nadále chtěli věnovat marketingu. Tak u mě to bylo tak, že při tou stáži jsem se rozhodovala, jestli se věnovat salesu nebo marketingu a po té stáži se určitě chci věnovat marketingu. Takže určitě se tam. Teď bych vám řekla něco ke stáži. My jsme přiletěli na Tajvan někdy ke konci března. 26. března. Takže tam se ten termín trochu posouval, pro zajímavost. První týden probíhal tak, že se nám všechny marketingové týmy věnovaly. Tam marketingové oddělení je na celém patře spolu se salesem. Je to část 14. to vám potom ukážu.
A jsou tam jednotlivé týmy, které se zaměřují na marketing trochu jinak. My jsme měli první možnost si poslechnout prezentace a takové workshopy ze všech těchto týmů, kteří nám prezentovali své projekty současné i minulé, co kdo dělá. A pak jsme měli možnost se ke konci týdne rozhodnout, která bude. No, my jsme měli vlastně výběr mezi 2 týmy, ale aspoň jsme se mohli vybrat. Jenom já do toho high skočím, abyste si představili, jak marketingové oddělení. Je to asi 50 lidí, dejme tomu. Není to jako tým o 5 lidech. Je to rozdělené do... Tam je potom ještě no, přesně. Jo, je to rozdělené do digitalu, do content marketingu, social marketingu, do brand marketingu, do product marketingu, takže je tam ohromně moc lidí. A my jsme měli vlastně výběr mezi socialem, ale tam jsme měli taky content a brand. A bylo přesně. No. Takže to dopadlo tak, že já jsem šla do kampaňového a brand marketingu. A já jsem šla do contentu a jenom jsem si vzpomněla, jak Ondra tady mluvil o Němcovi. Tak když půjdete do contentu, tak budete mít jenom 2 šéfy. Jeden je Int a druhý je Němec. A ten Němec je takový playboy. Tam na tajvanském Asusu, takže... Jo. Až se budete rozhodovat, holky, tak to zvažte. Ale mimo jiné má teda výborné zkušenosti na poli content marketingu. Oba jsou mladí, věnují se tomu, že chodí pravidelně na konference, ten marketing se tam hýbe. Myslím si, že v současné době se snaží ten marketing dostat tu značku někam jinam a určitě přemýšlí nad novými trendy. A hlavně věci, které tady se začínají v Česku a ještě je tady nikdo třeba ani nedělal, tak tam už jsou zaběhnutý. Takže to je super. A dostanete spoustu tréninků, dostanete Facebook, Twitter, Google Analytics, WordPress, taky content marketing na modelu Google. Takže tam byl hero content, hub content, hygiene content. Na Facebook a Twitter bylo zajímavý v tom, že napřímo prezentovali představitelé těchto společností, že to nebylo, že by nám prezentovali asociaci, ale přímo Facebook a Twitter, takže to byly super A dají vám dárky, když máte doma dárky do Twitteru. To nechceme slibovat dopředu, ale... A jenom ještě jedna věc, možná si říkáte, že 3 měsíce na stáž je málo, my jsme si to taky říkali, ale za ty 3 měsíce jsme se naučili možná víc než já 3 roky na velké firmě, tady v Česku. Jo, je to sice málo, ale je to hodně intenzivní. A jste tam 5 dní. Vedete dospělácký život. Od 8 nebo od 9, od půl 10 do 6 do večera. Já možná bych ještě se vrátila k tomu, co jsme tam dělali v těch týmech, abyste si představili, jaká byla náplň naší práce, ale samozřejmě další výherci to můžou být úplně jinak. Potom asi záleží na domluvě s těmi týmy. Jenom teda každá jsme 3 měsíce byli úplně v jiném týmu. Jediný, kde jsme se viděli všude, ale nespolupracovali jsme spolu. Prakticky. Jo, ale viděli jsme se přes přepážky. Jo. Tak možná, když tam pojedete 2, tak to nebude jako, že budete usilovně spolu, ale budete fakt pracovat v jiných týmech, takže každá se naučí něco trošku jiného. Nechci samozřejmě nějak stereotypizovat, vidíme tady mladé muže. A jinak, co se týče té náplně práce, tak v brand a kampaňovém týmu jsem byla podle mě i proto, protože jsme uváděli zrovna nový produkt a to byl právě celá řada Zenfone 3. Takže my, když jsme přijeli, tak v té době se teprve chystala marketingová strategie, připravoval se prototypy, mock-upy a my jsme byli ti první, co viděli ten ne úplně finální produkt, ale minimálně ten mock-up. Takže to bylo skvělé, viděli jsme, jak se tvoří celá globální kampaň pro všechny země úplně od základu, viděli jsme, jak se to počítalo dopředu, jak se content plánoval dopředu. Dostanete se omylem i na videa těch produktů. To se mi přísně tajný. Dostali jsme se do tajného 13. patra, kde je právě ten design tým. Jo, tak. Prostě jsme tam nějak dostali. Takže určitě ty zkušenosti, co jsme tam nabrali, byly skvělé. Určitě se do toho zapojte, protože z toho budete mít hodně. Tak jenom tohle je vlastně ta budova toho Asusu, máte 16 pater, my jsme to fotili z kolejí. Takže taková je vzdálenost mezi vaším ubytováním a Asusem, je to tak 5 vteřin, takže si můžete trošku jako prospat, je to fajn. A vlastně Asus první 2 patra má vybavený, je tam vlastně posilovna, takže nechodili jsme tam často, ale
Párkrát jsme tam ráno byli. První 2 měsíce byly intenzivnější. Mají tam vlastní posilovnu, je to takový zaměstnanecký benefit, vlastní bazén. Pak tam mají vlastně zahradu. Jo. Pak tam mají takovouhle venkovní zahradu posazení. Což je dobrý tak v březnu, v dubnu. Pak už se tam jako úplně sedat nedá a vím, že když jsme už odlítali, tak tam bylo třeba 36 stupňů. Což není tak hrozný, ale ona tam je hrozná vlhkost, takže úplně nechcete sedět venku. Na druhou stranu celá ta místnost je hrozně klimatizovaná, takže na to nejsi jako zvyknete. Má jenom tak 15-16 stupňů, řekla. Takže si nabalte svetry. My samozřejmě budeme mít prostor na otázky i ke konci, ale kdybyste cokoliv chtěli vědět, kdyby vás něco napadlo impulzivně, tak se pejte. Je tady kozvátko? Ne, ale já budu ukazovat. Tak tenhle, ten zvrněl na té Němec, jo. Takhle nevypadá moc hezky. Ale byl hezky. Tak. Ne, já si dělám srandu, jo. Dělám si srandu. Tohle to vlastně, jako, no, to je jedno. Můžeme začít možná od začátku. Vidíte, i s takovým vyjadřovacím Co se týče kolektivu pracovního, tak v marketingu tam byly opravdu mladí lidé, byly to vždycky do 30 do 35 let. Byli velice milí na nás, to, že znáte takové ty obrázky z filmu, že stážista je taková podržtaška, všichni na ně všechno házejí, tak to tak vůbec nebylo. Chovali se tam opravdu hezky. Možná tam hrála roli i to, že jsme byli ze zahraničí, věnovali se nám i mimo práci, takže nás brali různě někam ven na večeře a tak dále. Snažili se nám hodně pomoct, cokoliv jsme chtěli vědět, tak byli velice ochotní, vstřícní, takže to je určitě pozitivum. A tady můžete vidět takový menší team building, který přišel už první týden. Tohle byl můj kolega Francouz, abyste věděli, že se tam opravdu mluvíte anglicky, tak všichni jsou tam zvyklí mluvit i mezi sebou anglicky, když jsou třeba Tajvanci, protože část z nich třeba i žila v zahraničí, studovala v zahraničí, měli často angličtinu mnohem lepší než my na opravdu úrovni toho. Ano, takže určitě se toho nebojte, že byste se s nimi neměli jak domluvit. Je tam Francouz, Němec, Kanaďan, malej, Zjárka. Je to určitě multikulturní ten tým. Jenom co se týče toho jazyku, tak vlastně ta stáž není dobrá jenom pro pracovní zkušenosti, ale i pro jazykovní. Já když jsem tam odjížděla, tak jsem se angličtinou bojovala, protože jsem měla hlavní němčinu. A myslím, že po těch 3 měsících můžu říct, že se mi to hodně zlepšilo. Protože jak denně musíte od 9 do celý den prakticky mluvit anglicky, tak se to hodně projeví. Takže to je určitě dobrý. A teď přicházíme k té veselé části. Bylo to cestování, co se nám hodně líbilo i na celé té stáži. Přes týden jsme od pondělí do pátku pracovali a o víkendech jsme měli volno, takže jsme měli možnost poznávat Tajvan. Tady ten červený v tom moři, tam byl ostrov, jo. Jenom pro upřesnění. To ne, že bychom tak jako doplavali. A jenom na cestování nejsou jenom víkend, nebo takhle, máte jenom víkendy, ale my jsme vlastně za tu dobu stáže tam stihli jich 2 státní svátky, které trvaly 2 dny, takže jsme vlastně měli 2krát prodloužený víkend. A 4 dny na cestování někam, to už je. To se dá zvládnout toho docela dost. Ono možná k tomu ten Tajvan je 2krát menší než Česká republika. A ten střed tam a ten prostředek je hodně hornatý, tam jsou takový poměrně hodně vysoký hory, takže tam se moc nejezdí, už nevím, že jste tam taky žili, ale jinak je to spíš takhle dokola se jezdí, že ono to fakt z vrchu dolů je autem asi 5-6 hodin. Když není zácpa. Zhruba tou stovkou se to tak nějak dá celý od vrchu dolů dostat. My jsme vlastně z Taipei, který je úplně na severu, tak jsme jeli úplně dolů, na jich jsme jeli asi 5 hodin nebo 6 hodin, ale jejich doprava je velice levná a my jsme za velice luxusní autobus platili asi 350 Kč. Takže to je další výhoda na cestování do Tajvanu, že to máte levně. Tak a jenom... Tady jsme si pro vás připravili jenom pár fotek. Nejvíc jsme cestovali asi kolem Taipei, protože to bylo vždycky přece jenom nejblíž. Když máte 2 dny, tak se rozmýšlíte, jestli budete jezdit po každé někam mimo město. Ale takže jsme se vybírali takové destinace třeba poblíž Taipei do hodinky, do půl hodinky.
Taipei je zajímavá v tom, že v ní má v tom takovém velkém městě máte úplně všechno. Máte tam hory, máte tam národní park, cyklostezka je kolem moře, směrem k těm horám. Máte tam i tradiční čínské uličky takové, skvělé jsou noční trhy, které by se vám určitě líbily. Je to něco úplně jiného, než cokoliv jiného, co byste tady zažili, v pozitivním slova smyslu. A pak si můžete udělat výšlap na elefantí na Sloní horu, jak tam přeložit, kde máte takový krásný výhled na Taipei. Tam je to velice romantické. A ještě v Taipei můžete jezdit na kole, protože mají bike a stejně jako v takže je to levný celkem. A my jsme tam jezdili na kole skoro pořád, protože jsem dostanete všude. Tady jenom pro představu, ta první fotka, to je vysička online, je tam nádherný vodopád, k tomu se dostanete 15 minut za Taipei, takže klidně večer, kdybyste chtěli. Vedle je tradiční vesnička Zhufen, kde můžete poznávat zase ty noční trhy i tu starší kulturu, je to tam opravdu hezká ta architektura. A když jste viděli další rozmanitou část Tajvanu, bylo to třeba Geopark Jeju. Tam já jsem byla dokonce dvakrát, to je moje nejoblíbenější část Tajvanu, protože tam vlastně vidíte ty geologické výstupky, ale na druhou stranu tam máte vlastně i hory a jste tam u moře, takže jsme tam strávili z Haidu asi 10 hodin a já jsem tam byla ještě s rodinou a je to fakt místo, kam se doporučuji podívat. To byla skvělá zkušenost. Byl to náš 3denní výlet do Taroko národního parku. Měnilo se nám hodně počasí. My jsme byli bohužel takovou smlouvu, že přes týden, kdy jsme byli v práci, tak hodně svítilo sluníčko a o víkendu nám často pršelo. Ale tady za ty 3 dny se proměnilo opravdu 3krát počasí docela rychle. Je to krásný národní park, můžete se tam dostat i k přírodním horkým pramenům. Ta cesta k tomu je taková lehce nebezpečná, je dokonce i myslím zakázaná, ale určitě se zvládnete. Tak to je prostředek Tajvanu, tady jsme si vlastně zkusili pedalboarding. Jo, přesně tak. To jsme si dokonce Tajvanci, to jsme zapomněli říct, jsou nejhodnější národ na světě a milují cizince. Takže když uvidějí cizince, který nevypadá jako oni, to bylo strašně, oni mluvili furt čínsky. Já tam měla neustále, nemohli rozeznat, že vlastně to není jakoby, že to je Češka, tak. Takže oni vlastně, když poznají, že jste cizinci, tak se s váma baví. Když pořádně neumí anglicky, tak hrozně chtějí zjistit, odkud jste. Říkejte Praha, když tak. Neříkejte jako Česká republika, co nikdo neví. A jsou hrozně ochotní a třeba co nám se tam stávalo, oni vám chtějí se vším pomoct. A my, když jsme tam vlastně třeba nevěděli, kudy jít, tak oni, když šli na druhý směr, tak se s váma otočí, dojdou až k tomu místu, pak se otočí a jdou zpátky. A vlastně, jak jsme tam nahoře, tak to nám někdo půjčil zadarmo, tam prostě rodina byla a sportovala přes víkend a my jsme jenom říkali, že bychom to chtěli zkusit a oni nám to půjčili asi na půl hodiny. To není jako, že bychom za ně přišli a využili jako tady střícnosti. Jo. My jsme mysleli, že si to tam někde vypůjčili, takže jsme se přišli zeptat, kde si to přesně vypůjčili, že bychom to chtěli taky zkusit. A oni řekli, že není proplat, tak nám to tam půjčili minimálně na půl hodinku. Ještě nám tam dali záchranné vesty, protože říkali, že kdybychom se utopili, tak není to na jejich krev. A byli velmi ochotní. To byl náš výlet na jih, který byl s počasím taky takový zajímavý, ale je to zase úplně jiná část země. Ta kultura je tam taky trochu jiná a jídlo tam bylo jiné, takže určitě, kdybyste tam jeli, tak poznávajte Tajvan nejen z pohledu Taipei. Jenom pro zajímavost na jihu, tak pořád svítí sluníčko, tam jako skoro neprší. A my, když jsme tam jeli, tak nám celý 4 dny propršely. A nějaká slečna nám tam říkala, že máme smůlu, že tak poprvé v roce co tam prší. Takže ty fotky, co vidíte, vypadá to, že tam za chvíli bude konec světa. Tak to tam nebylo. Jeden Tajvanec nám teda přímo řekl, že tak, jak tam pršelo ty 4 dny, tak nepršelo prý 2000 let. Ale jde jsme si to užili. A co vás třeba i může zajímat, nebo se možná obáváte, jaké je tam jídlo. Jídlo je tam výborné, i kája, která třeba není úplně zvyklá na asijskou kuchyni. Přesně tak. V Česku to se vůbec nedá srovnávat s Českem, co tam je.
Já když jsem tam vlastně odjížděla, tak jsem se ještě ptala André, protože ten už tam byl několikrát, jaký tam je jídlo, Háj tam má zkušenosti, aspoň trošku, ale já jsem fakt neměla. A je výborný. Fakt všechno se mi tam skoro chutnalo, akorát tohle, co tady vidíte, tak to je nějaký jejich tradiční dezert, tofu pudding, tak ten by fakt nechutnal. Ale jinak ryby tam mají čerství, ovoce tam mají čerství a levný. A prakticky akorát naučte se jíst s bulkama. To prostě měla. No jo. Se naučíte velice rychle, když budete mít hlad. Jako kára. Ta červená polívka, co vidíte tam, tak mi skončila na šatech a můj šéf napíšel. Na mých šatech říká, jo? Jo, ještě napíšel. Tak, máte nějaké otázky, jakékoliv ke stáži, cestování k nám? Dejte se úplně na cokoliv. Byli tam stážisti z jiných států, nebo jenom v České republiky? A my jsme byli první stážistky takhle z Evropy. Jenom možná, jestli chcete popsat třeba víc tu práci, co jsme tam dělali, protože jsme to jenom nakousli. Tak já jsem dělala ten content, který vlastně v Česku moc není, takže ho dělá jenom čeho třeba dělá. A je to vlastně o tom, že když zákazník si nakoupí produkt, tak pro tu firmu nekončí, ale udržuje s ním vlastně ten kontakt i potom. Takže vlastně Asus má svůj lifestyleový blog, kam vlastně o těch svých produktech dává články. Jsou rozděleny do několika kategorií, ale je to třeba lifestyleový, jak se fotí fotky na Instagram, příkladu. Potom technický, jak zacházet třeba, nebo co má kamera za vlastnosti a tak. A právě jeden z mých úkolů bylo vymýšlet pro Zenfone 3 nový témata, schvalovat to s agenturou, kontrolovat potom po agentuře to, co napsala. A vlastně byla jsem i u photoshootingu těch nových produktů, byla jsem i u Zenbooku, takže to vlastně bylo vtipný. Pronajali byt na Tajvanu někde prostě v Taipei v centru. Byla jsem tam já, mý dva šéfové a 3 kameramani a vlastně jsme tam točili spoty pro to a fotili jsme vlastně ty nové produkty. Jak pro content, tak se tam vlastně točili o těch parametrech těch produktů, který hned po komputech se už šly vlastně na YouTube a šly po celém světě. A co jsem tam dělala dál, tak no, vlastně tohle byl takový můj velký obsah. A potom jsme se vlastně zúčastňovali velkých meetingů, takže jsme fakt byli třeba mezi prvníma 20 lidmi, kteří viděli ten nový produkt. A čeho se asi nejvíc cením na té stáži a to, co si myslím, že tady u nás úplně není, že když jste stážisti, tak jak říkala Háj, tak nejste podržtašky. A je to jedno, jestli jste specialisti, manažeři, hedi, nebo úplně, já nevím, klízečka, když to přežiju. Ale poslouchají vaše názory, chtějí je vědět. My jsme se nás často ptali sami, přesně tak. Co si to myslíme my. A zapracovává se to. Nebylo to jenom taková zbožnost. Jo, přesně tak. Takže a nás se ptali docela často, jak jsme tam vlastně byli jediný na té stáži. Tak a to si fakt myslím, že tady moc není. Tady se ještě pořád hrajeme na to, kdo co je. A tam to nepoznáte. Což je příjemná zkušenost a vlastně, když si to potom převezete do Česka a budete to aplikovat tady, tak si myslím, že vám to hodně dá. To je asi takový můj jako nejmilejší poznatek z té stáži, nebo jeden z nejmilejších. A furt vás chtějí něco učit. A v podstatě o každý trénink, co jsme si řekli, jako Google Analytics a SEO, tak jsme ho dostali, ten trénink. Vždycky s ochotou, nikdo tam není, jako že by se na vás tvářil, že co zase chce. To tam prostě. My byli hrozně nadšení, že to chceme tolik vědět, i třeba z oblasti toho online marketingu a ten jejich šéf, speciálně na sociální média, teď jsem se nás pořád ptal, jestli chcete ještě něco vědět, nebo vám dělám další školení, takže velice ochotní. A co se týče mé náplně práce, tak náš tým pracoval na kampani, která vyšla teď nedávno, to jsou 2-3 týdny. Možná, nevím, jestli běží v Česku, asi ne. To si dinosaura. Jo, no, částečně. Tak si můžete najít potom na YouTube. Je to kampaň, do které jsem byla já od úplného zrodu až skoro po konec. Takže mě velice těšilo, že jsem mohla být součástí tohoto. Pak jsem vytvářela i kampaňové reporty, na kterých jsem se taky samozřejmě hodně toho naučila. A dokonce mi zadali i nějaký menší vlastní projekt a to byla analýza konkurence kompletně přes média, aktivity, brand awareness, prostě takový komplexní pohled na ty konkurenty.
potěšilo mě, že potom tady tohle práci posílili na celé oddělení. Takže určitě asi vážíte práci, není to, že by vám něco zadali, tak abyste se nevěděli. Takže přínos to má. Já jsem tam teda ještě byla u virální kampaně, nebyla jsem u vzniku, ta vznikla někdy v dubnu v Holandsku. Bylo to právě na Zenfone Max. A bylo to vlastně bylo to tak virální, že to opravdu obletělo celý svět, všude se o tom psalo. Psalo se o tom v Edvíku, Media Guru náš o tom psal, španělský, německý časopisy, prostě všichni. A je hrozně dobrý pocit, když ten člověk, co to vlastně vymyslel a byl u toho, tak vlastně sedí vedle vás. A jenom taková vtipná věc, když vlastně to spustili, tak první den jsme seděli v hospodě a přepíjeli jsme se s nima na první milion zlídnutí. Taky takovýhle věci tam jsou. A ještě jeden velký přínos. Vlastně na konci stáže jsme dostali doporučující dopis od Head of Marketing celého Asusu globálního. A tak to je určitě přidaná hodnota potom do životopisu. Máme ho na LinkedInu, tak si můžete přečíst. A co se týče třeba, kdyby vás ta pozice nebo celkově ta firemní kultura tak nadchla, že byste tam chtěli pro ně zůstat pracovat, byste jim tak otevřeně řekli, tak si myslíte, že by tam... Mě teda kolega nabídl místo. Po studiu, kdyby chtěla, tak mám otevřené dveře. A to jsem nevěděla, že kolega potom mám skončil. Ale předpokládám, že byl za tím, že to nebylo jenom jako z jeho iniciativy. Takže určitě ta možnost byla. Ale já osobně bych se tam asi nechtěla vrátit k té práci kvůli tomu, že ta mentalita jejich pracovní je úplně jiná. Oni pracují třeba 12-13 hodin denně. Jim to nepřijde divné, že tráví čas v práci až do 10 hodin. Já jsem třeba workoholik, ale tohle mi přijde tak jako extrém. Takže z tohoto pohledu mě to úplně nevyhovalo, že tam ti lidi byli opravdu hodně velcí říči. A myslím si, že se to nedá vydržet, tím, když jsme zvyklí na něco jiného, nedá se to vydržet jako dlouhodobě. Ale určitě třeba ze začátku, pokud jste mladí, tak to je skvělá pracovní zkušenost, naučíte se tam opravdu hodně. Nás tam teda tak fakt jako nedřeli, jo. My jsme odcházeli kolem té 6. Jsem měla extrémně do 9:30. No to je jo, to tam jako nebývá normální u stážistů. No a za mě, já určitě ne, protože ta jejich kultura, přesně jak Háj říká, sedí tam 12 až 13 hodin. V podstatě ráno přijdete do práce, odcházíte za 5, což jako u nás je zimně normální, ale stejně jako o půlnoci končit není úplně. A já dělám v americké firmě a ta kultura je trošku jiná. A když si vlastně naše kolegyně z Tajvanu mi řekla, že pokud bych si mohla vybrat asijskou a americkou firmu, ať si vždycky vyberu tu americkou, protože celkově ten přístup k lidem je asi jiný. A i když ty lidi k nám byli milí a mě vlastně taky řekli, že kdybych potřebovala nebo jako až dokončím školu, ať se jim ozvu zpátky, tak asi ne. Jako zkušenost dobrá, ale já teda osobně chci zůstat v Česku. A ten Tajvan ani jako... Mě tolik asi nenadchla ta země, že bych se tam musela vracet. Na dovolenou, ale ne pracovat. Já bych tam klidně pár minut. A zajímají vás nějaké otázky třeba i v té soutěži samotná? Vy jste museli udělat prezentace, že jo? A čím se zaujali? Čím? Tak to je balonkama. Ale je to těžký, těch práci přijde víc a teďka mezi nimi vybíráte něco vás a právě, jak si z toho dělají srandu, tak my jsme právě původně ani neplánovali, že tohle bude ta nejúspěšnější práce, protože tam byl zrovna jeden takový projekt, který my jsme se potom nějak si povysvětlovávali, že si myslím, že to zrealizovat je skoro nemožný, nebo ne v té představě, kterou holky měly, ale paradoxně, ačkoliv mě tímhle projektem teda nenadchli, si to dokázali tak dobře obhájit a přišli potom třeba s nějakou revidovanou verzi do toho druhého kola, kdy prostě se nám řeklo, tam nejde o to ta práce, aby byla úplně zrealizovatelná, se někdo ptá, nebo nemusí být. Jo. Tam jde o ten nápad, ten přístup. Jo. My neočekáváme to, že znáte perfektně ceny na trhu, jo. To, že víte přesně, kolik co stojí, kde se dá co postavit, kolik stojí agenturní věci. Jo. To člověk získá, tam jde spíš o ten nápad a proto je tam to budgetový omezený přibližní. Takže spíš o tom, jak uvažujete, co vás zaujalo, jaký k tomu máte přístup. A zrovna říkám, balonky, ty tam nebyly úplně nejlepší, ale... Nedávejte do prezentace balonky,
Ne, já nejsem proti balonkům, ale... To jsme, abych to jako, nevím, kolik tady toho můžu vypustit, ale měli jsme tam 2000 balonků. Tak jsme zjistili, že to asi úplně není reálný. Oni tam myslím bylo, já jsem ti to myslím propočítával na 100 000 nebo 80 000 balonků. No. Já právě chtěl za jednu noc rozdistribuovat asi 80 000 balonků a to si myslím, že úplně reálný. Bylo dobré v tom, že ta prezentace v první části, která není úplně před tím vedením, před country manažerem, tak mi nám bylo vyřečeno, že ten feedback vlastně můžeme zapracovat do případně finálového kola. Takže my jsme opravdu tu práci poměrně děkovali. Nezměnili jsme všechno, prezentaci jsme určitě změnili vzhled, ale připravili jsme to trošku jinak, promysleli jsme to lépe i co se týče budgetu. Je zase dobré vědět, být to trochu propočítané, nemusí to mít všechno asi úplně dopodrobna. My už jsme teda v tom závěru měli propočítané i ty balonky, i helium, všechno. Balonku jsme se nevzdali ani v závěru. Ale měli jsme to takové už rozumnější. Ale určitě si zamyslete i nad argumenty. Když třeba připravíte nějakou kampaň a chcete to někam dostat, tak přemýšlíte nad těmi problémy, které tam můžou nastat a jak je řešit. Takže spíš ta argumentace byla asi pro nás klíčová. To asi přesně říkali. Že ten nápad váš je potřeba vědět proč se odmáhají, jak by to mohlo fungovat. Přesně ty možnosti, ty rizika, jaké tam vystanou, jestli to je zrealizovatelné, nebo jestli jste přemýšleli i celý to propojit, co dál, jo, bude to jenom jeden projekt, nebo dá se to někde ještě provázat dál, cokoliv. Je to těžko říct, no, co je to, ale přesně dokázat si ten svůj názor nějak vysvětlit, obhájit, přemýšlet nad tím hlavně. A asi nejdřív jsme to dělali tak, jestli si to pamatuju dobře, tu první prezentaci, že jsme udělali strašně moc nápadů a pak jsme to jenom sekali do větší reality. My jsme potom zjistili, že to úplně není ta větší realita, ale vlastně dělali jsme si z toho i srandu. Jo, nebrat tu prezentaci tak jako ve škole, že to je vážný, že prostě musíte, já nevím, to mít, jako je to vážný. Já mám fakt problém s vyjadřováním, ale vlastně v podstatě jsme tam dělali fakt strašně nápadů a osekali jsme to do reality. Máme ještě doteď schované flipcharty. Byla přijde, můžu poslat. Jsi chtěl ještě něco zeptat? Já jsem možná tohoto promeškal, protože jsem přišel později. Každopádně, jestli jsou nějaké konkrétní body pro vypracování kampaně. Je to v podstatě PowerPoint na nějakých 15 minut a je to komunikační kampaň na Zenfone 3. On to teďka vypadá, že my jsme pomalu tady National Geographic, ale vy jste stihli jenom tu cestovatelskou část, ale jinak to bylo i o těch telefonech, takže je to návrh vlastní komunikační kampaně při cílové skupině vysokoškoláci a na tu Zenfone 3 jsou to vlastně 3 minuty. Takže potom kdybyste se chtěli podívat, tak Ondra už tady říkal, že veškeré informace k té kampani, kterou máte připravenou k strategii, najdete na stránkách staž.asus.cz. Tam to všechno je popsané. Je to prostě jenom nějaká forma, způsob, deadline, dokdy, a někdy to jenom ten návrh té komunikační kampaně. Je to právě na ty studenty, takže je to na vás. Ještě něco vám zajímá? Takže vaši výslednou prezentaci nikde vidět nemůžeme. My jsme se asi nechali pro sebe, ale to z jednoho důvodu, protože my jsme ji měli zpracovanou, takže jsme většinu věcí říkali. Neměli jsme tam toho moc napsané, takže to by vám ani nic neřeklo. My jsme tam měli jenom schémata, nějaké modely, ale text jsme říkali jenom. Takže bez těch poznámek se vám to něčemu zvedlo. Navíc vás nechceme jako omezovat, abyste se námi inspirovali. A my jsme hlavně měli dost podobný zadání, takže to by nebyla super fér. Dokazovat naši prezentaci. To teda minulý rok to bylo na, jak už to bylo zvětšinou, našu tak úplně není, ale Zenfone, Zenbook. My máme řadu Zen produktů, máme Zenwatch, powerbanky, projektory, všechno je Zen, jo, je to z nějaké té filozofie těch Aziatů a všeho, že to bylo na všechny Zen produkty. Takže to spojovací, ten článek byl na to Zen a vysokoškoláci, když se dá uchopit, a teďka jsme to právě jenom zredukovali jenom na ty telefony. Dneska ten telefon máte každý, všichni ho máte, využíváte dennodenně, takže to je dostat omezený jenom na ten produktový řadu těch Zenfone mobilních telefonů. Můžu se zeptat na takovou praktickou věc.
A to finanční stránku, jakoby je potřeba, aby měl člověk našetřeno, aby si to tam ty 3 měsíce užíval, nebo je to opravdu jako levná země a s tím tak asi stačí? Já jsem neměla našetřeno. No, taky ne. Ale já jsem byla potom ještě další dobu na Tajvanu, oproti Kai, když jsem si to chtěla ještě trochu užít. Takže jsem musela požádat do něčeho jiného finanční pomoc. Ale to bylo i kvůli tomu, že jsem chtěla koupit nějaké dárky, že jo, ale ty peníze by vám měly vystačit. Což je asi další věc, kterou jsme tady nezmínili nikdo, tak my jsme se vlastně mohli s Ondrou a s Bárou dohodnout, když chceme odletět. Už to samozřejmě nemáte potom proplacený, ale když chcete cestovat po Číně, po Tajvanu, tam prostě po té části, tak můžete. Na datum odletu jsme se nevěděli. Přesně tak, já jsem teda měla potom něco, takže jsem toho nevyužila, ale docela toho lituju. Já jsem měla do Skotska, takže tomu toho nelituju, ale jakoby je to dobrá příležitost, jak si to celý proces. Která nás tam omezuje 180 denní vízum, ale to je všechno. A potom počasí, protože vlastně když už... Jo, to byl ten problém vlastně. Jo, a když už vlastně Hai odjížděla ten týden po mně, tak už měla problém, že někdo říkal, že nemusí odletět, protože už začínal tyfon. Jinak kdybyste chtěli zažít zemětřesení, to je nás nejde. Když sedíte ve 14. patře takové masivní budovy a najednou se začne všechno jako tak nějak, ne třást, to jako jakmile se začne země třást, tak prý jako to je to špatně a už nemáte šanci. Ale ona se začala tak jako divně naklánět, všechny ty stoly, všechno, takže to byla dobrá zkušenost. Zažili jsme největší zemětřesení za 8 let, tam lidi říkali. A když jste v tom 14. patře, tak to fakt cítíte. Ale co se týče Taipei, ne Tajvan, vlastně. Ale to zase zní, ale oni jsou na to poměrně zvyklí. Oni tam, třeba jak tam byla chvilku na té prezentaci, tam je ta budova Taipei 101, která byla po určitou dobu nejvyšší budovou světa. A oni právě, jak jsou takový ti pracovití a ctižádostiví, tak třeba postavili na úplně nevhodným podloží při tajfunech všechno nejvyšší budovu světa, kde vlastně vyvažuje taková 100-tunová koule, která ten vítr a ty otřesy všechno dokáže vyvážit. Takže oni tam vím, že teďka, jak tam byl za dlouhou dobu, tam spadl jeden dům třeba. Teďka, co se děje třeba v Itálii, kolik toho popadá, a to se to tam třese o hodně míň. Takže oni tam mají perfektní síť, když blíží zemětřesení, mám pošlu SMS na mobil. Přišel nám SMS od prezidenta. Prezident pošle SMS, že se na to máte připravit. Takže oni tady tohle mají tam perfektně zmáknutý, protože oni jsou na to zvyklí. To je třeba my Evropaní, který pro nás je to nový. Ale oni tady celé ten bezpečnostní pravidla, to tam je. Jako kdyby to bylo hrozný, tak vám neříkáme naučení, že jsme zažili zemětřesení. Jako to první zemětřesení pro mě bylo velmi nepříjemné, protože jsem byla sama na pokoji. A hlavně mě to nedošlo, že zemětřesení, já jsem myslela, že se mi nemotá hlava. Ale je to takové děsivé, ale v finále naštěstí se nic nestalo. Co tu dobu, co jsme tam byli. Nezranili jsme se nějak vážně. Nějak se nezranili. Ty ne, já. Ale jinak dobrá. Čili jsme si to užili. Jako určitě ta stáž stojí za to, když máte možnost vlastně vycestovat, letenky máte proplacený, jídlo máte proplacený, máte tam kapesný, získáte zkušenosti, které za tak krátkou dobu asi nikde jen tak nezískáte. Hlavně ve firmě, kterou zná celý svět. A ještě dostanete potom doporučující dopis a tak jedete prostě domů úplně s ničím. Velkým, dobrým, skvělým. Takže vám fakt doporučuji do toho jít a zkusit. A jenom, jestli si myslíte třeba, že byste neměli šanci nebo tak my jsme původně z Hai, hodně jsme si to rozmýšleli. Pak nás náš kamarád dobrý do toho přemluvil a teď jsme fakt zpětně rádi, že jsme do toho šli. On se toho dokopal, protože ten termín odevzdání byl v době, kdy už začínaly se samozřejmě odevzdávat i týmové projekty na VŠE a testy, takže jsme to chtěli odsunout. Jo, a my jsme největší prokrastinátorky, co to jde. To bych teda neříkala, že vítězky jsou prokrastinátorky, ale... Toho prvního kola, samozřejmě. Můžu se zeptat, kolik se tak průměrně týdně strávili na tu celou kampaň, prostě tu komunikaci, co jste dělala? Upřímně. My jsme ani pracovali intenzivněji asi dohromady 3 týdny. A do toho prvního kola to byly 3-4 dny. My jsme na tím jako seděli, samozřejmě s přestávkama, ale na poslední části na to jsme strávili jako jenom za tu poslední část, minimálně 4-5 dní. Takže to myslím se tomu nerovnali zase. A hodně na tom přemýšlíš, protože když už víš, že jsi postoupila z toho prvního kola a už ti čeká jenom jedno a že tam už fakt můžeš vyhrát, tak vlastně i když jdeš po ulici, tak přemýšlíš, co bys tam furt jako udělala a tak, takže
v podstatě ta hlavní práce trvá pár dní, ale ten mozek na tím přemýšlí pořád. Ještě dotaz na organizátory. Je povinný být student, nebo může být absolvent? Musí být student. Máme to jako studenty, no, je to i kvůli těm vízům, jo, my jsme si to, protože jak už tady bylo řečeno, holky jsou asi první internistky, které tam v Asusu, z Evropy 100%, z Ameriky taky, možná z Číny tam někdo možná byl, ale jak tam nikdo nebyl, takže jsme si tady tenhle projekt tak nějak prosadili a zjišťovali jsme, jak je třeba náročný získat víza, jo, a musí to všechno povolit vláda, jo, že to byl ten důvod toho odsunu, takže to tam musí dát vláda, štempel, a pak je to, že s těma studentama, takže to je, tam byla jedna z podmínek, že musíte být student, jo. Já teda nevím, asi by to, jestli tam jsou možná by bylo jiný typ víza nebo něco takového, ale proto je to takhle postavený, aby to nějak jsme byli schopni i zmanagovat my a ty víza jste dostala. Když vás napadne cokoliv, tak buď na Facebooku nebo na LinkedInu si nás najděte, normálně vám odpovíme. Nebudeme vám asi říkat úplně o té kampani, co jsme tam měli, to jako na rovinu, ne. Ale určitě vám zodpovíme všechno, co se týče Tajvanu. Když se tam potom někdo z vás dostane, tak určitě vám můžeme doporučit, kam jít, co tam dělá, jaký jídlo si koupit a podobně, ty detaily o Tajvanu. Rádi vám pomůžeme i s tím, co si zabalit, co ne. Přesně tak. Jenom pro zajímavost, když jsme tam odjížděli, tak já jsem měla 23 kg v zavazadle a když jsem odjížděla, tak jsem měla 29,5, nechala jsem tam půlku svýho šatníku, protože Tajvan je hrozně levný, mají tam strašně věcí a chtěla jsem si to přivést domů, že? A Hai tam měla dokonce nějakých 32,5 nebo něco takového. Já jsem přijela s 22 kg a velkým dráhným kufrem a odjížděla jsem s 32,7 kg a doufala jsem, že by to u Emirátu projde. Naštěstí prošla. Slyšela byla velmi milá a měla pro mě pochopení. Takže nebude tam žádná penalizace. Já jsem ztratila dokonce letenku v prostředku toho letu. Tak to taky nebylo tak. Jinak, kdyby vás třeba zajímal let, tak jsme letěli přes Dubaj jenom s jedním přestupem. Takže to bylo v pohodě. Okay. A cestou zpátky jsme každá měli 3 takhle ty volný sedadla. Celé letadlo bylo plné, jenom zrovna u nás. My jsme letěli teda v jiný části. My to teda neplatíme, my platíme jenom jednu sedadlo. Já jsem tam volné. Měli jsme štěstí. Měli jsme štěstí. Nějaké jiné otázky? A ještě třeba nechali jste se očkovat? Jo, jsme se nechali. Ale když jsme to tam potom říkali, protože se nás na to ptal snad Háčin šéf, tak říkal, že on na Tajvanu už já nevím kolik, vlastně 5 let a nikdy jako se nenechal ničemu očkovat, že to bylo zbytečné. Ale pro sekre je to asi lepší. Nechali jsme se tetovat proti žloutence typu a proti břišnímu typu. Ale když jsme tam byli, tak tam jako, myslím, že ta životní úroveň podle mě některých místech je vyšší než v České republice. No, ono se týče HDP úrovně, ono je to víc než Česká republika značně. Takže není to jako žádná špinavá Asie, jak si třeba můžeme představit. Taipei je jedna z nejčistších měst, co já jsem kdy viděla. Tam normálně neválejí se vajgly vůbec, oni třeba mají málo odpadkových košů, jakože třeba hledáte, no jo, někde tam byla. Třeba půl hodiny jako hledáte odpadkový koš, ale tam se prostě neválí odpadky, to není jako tady v Praze. Nebo to si myslím ještě, že Praha je docela čistá, ale jako proti Taipei podle mě není čistší město. Takže to tam je super. Ale to je třeba Taipei, jo, potom když jedete na jich, tak to vypadá furt dobře, ale už je to jako změna. Jsou všeobecně velice zodpovědní, kolektivní. Ještě otázka, k kterým se přihlašuje. Jsou to desítky. Pár desítek, to bylo minulý rok. No. Ono záleží podle toho, jak je ta kampaň intenzivní, nebo jak nevím, kolik těžko obědem nebo neobědem, ale je to pár desítek. No. Musí to být tým, nebo stačí jednotlivec? Může to být 1 nebo 2 lidi. Je to jednou, jsme to spíš uvažovali jsme tak, že 2 lidi a je to vzájemně, může to být pro někoho jednodušší, nebo jak říkají, jedete přes půl světa daleko a někdy vám s tou druhou prostě může být jako to jednodušší vyřešit, jo, ale můžete klidně sám. Jenom to, jak cestování Pepou, tak je sranda na tom to, že my, když jsme tam odjížděli, protože se hrozně báli, jako jsou to 3 měsíce, jsou to intenzivní 3 měsíce a vydrželi jsme to, takže jste se báli a bylo to super. Bylo to super, ale byli jsme fakt jako, říkali
intenzivnější vztah už nikdy s nikým mít nebudete, protože měli jsme sice oddělený pokoje, ale my jsme se teda volali, když jsme se neviděli. Jsme šli z práce domů, skypovali jsme se. I když jsme byli nebo jsme šli rovnou teda jako na pokoj, když jsme byli jinak. Přesně tak, si dáte s tou druhou osobou, jdete do té práce a i když jako jste v jiném týmu, tak meetingy, furt je to přepážka. Na oběd jdete s tou osobou na večeři, potom se teda jako některý lidi volají. Potom další víkendy s ním trávíte, takže možná jako je to fakt intenzivní hodně s tím druhým člověkem. Na druhou stranu, když byste se spolu nebavili, tak můžete ten čas trávit sami, že? Ale nebojte se toho. My jsme to zvládli a to jsme byli takový dost urputný povahy. A hodně nás, no. Ale jako jenom, že je to hodně intenzivní. Tam ještě možná jedna věc, nevím, jste říkali, ano, to je, myslím, druhá nejbezpečnější země světa. Jo. Takže tam, to můžeme potvrdit. Tam se večer můžete toulat po městě a doslova. Ono je to teda velký, ten Taipei má přes 3 miliony lidí, ale i s okolím má myslím 6 milionů, takže je to větší než Praha, je to obrovský. Ale říkám, těch příběhů asi je to velký, jak mohli vykládat víc, ale taxikář vás zavede na opačnou, on teda nemí žádný taxikář, mluví anglicky, takže vás zaveze někam jinam, pak vás přepojí teda na centrálu přes vysílačku, když si mu zavoláte, on teda zjistí, že vás dovezl na špatný konec města, tak vás doveze na ten správný a tu cenu vám dá nižší, než odkud vás měla ta původní sazba měla být. Jo. My jsme třeba jednou zase byli v Kaohsiungu na jihu a potřebovali jsme najít jako Airbnb a nemohli jsme ho najít. My jsme se kolem toho motelu, že nás to jako štvalo, protože pršelo, tak jsme si vzali to taxíka a on s námi jezdil asi 15 minut po tom městě a nemohl to najít. Tak nás vrátil tam, kde nás vysadil a nic po nás nechtěl. Samozřejmě, protože nás to nedovedlo, ale první. Nebo třeba jednou zase jsme se potřebovali ověřit, jestli určitý autobus jede tam, kam potřebujeme a tam byly jenom čínské nápisy. Tak jsme se zeptali paní, která zrovna nastupovala do jednoho autobusu. A my jsme mysleli, že to je ono, my jsme si to chtěli jenom ověřit. Ona řekla, ne, to není tento. Ona vystoupila a šla s námi jenom 15 metrů dál, aby nás dovedla přímo na to místo, na tu zastávku, která byla naproti a nechala si ujet ten autobus. Říkala, co, to jako za 20 minut jde další. Tam se nespěchá. Já jsem tam jednou běžela jako v centru Taipei a všichni se na mě dívali rozdílně. A ještě jedna věc právě, jak Ondra říkal, že to je nejbezpečnější země, nebo jedna z těch nejbezpečnějších, tak my jsme tam jednou jeli někdy prostě v noci na kole, jeli jsme do nějaký prostě, já nevím, byla tam tma, normálně v Česku byste se zbláznili strachem, my jsme tam jeli v pohodě, pak jsme se tam bavili s nějakýma Tajvancema, oni nám ukazovali směr a bylo jim třeba 50 a ten pán jako říká, to je super holky, jakože to je jedna z nejbezpečnějších zemí, ale když nevíte, kam jedete, tak je to trošku problém, ne? Takže to se vám i může stát, no. My jsme potom trochu spoléhali na to vždycky, že nám někdo určitě tu cestu ukáže. A jinak, když tak říkejte, že jste z Prahy přímo, protože oni milují Prahu a je to z toho důvodu, že Tajvanci mají důchodovský zájezdy do Prahy. Což se stalo, že dělá na práci stáže, je to asi jako Němci na Floridu, tak Tajvanci do Prahy, takže oni Prahu úplně zbožňují a budou zbožňovat i vás, když budete jako z toho města. My se teda moc neptali, moje nejčastější a každodenní věta na ulici byla I don't speak Chinese, sir. Takže asi tak. Ale tam se totiž běžně stávalo, že když jsme stáli vedle sebe, tak někdo, kdo něco po nás potřeboval, tak ten Tajvanec začal mluvit na Hai jako čínsky. A Hai řekla tohleto a on dál na ní mluvil čínsky prostě. A já jsem jako na něj mluvila anglicky, ale on prostě jel svou, prostě čínsky. Určitě jako aspoň něco málo určitě porozumím. A Hai tak neumí čínsky, ale vůbec. Jako na větnamština a čínština, tak jsou úplně rozdílné jazyky. Jo, byla to snadná. A jinak ještě u toho Computexu, tak jsme právě, my jsme se tady smáli, když Ondra mluvil o tom robotovi, protože u toho jsme vlastně byli, když ho tam ukazovali a to bylo je takový creepy hodně ten robot, když mluví. Takže i u toho jsme byli. Jakože to není jenom o těch mobilech nebo o těch notebookích, ale je to prostě o těch všech produktech toho Asusu. Vždycky den před zahájením Computexu vlastně má Asus velkou tiskovou konferenci, kde pozve největší média a tam, nebo i vlastně své lokální pobočky některé, a tam odprezentují tu novou řadu, která přichází ten rok. Takže my jsme byli přímo na té konferenci, bylo to hrozně zajímavé, protože to byl velká událost, to velký event a určitě to bylo zajímavé. Zažili ten veletrh, to bylo něco úplně jiné. A potom vlastně i po té stáži nemáte kontakty jenom s Asusu, ale máte vlastně i jako různý kontakty. My máme na novináře
novináře z Ameriky vlastně, z Kanady a možná, no ale z Británie. Poznáte spoustu lidí. A jinak, kdo se tam z vás dostane, tak nám dejte určitě vědět, my máme jako super tip na jeden bar. To je, protože jako upřímně, jo, na Tajvanu vám potom budou chybět trošku jako lidi jako vy, protože třeba Tajvanci nechápou sarkazmus. Nechápou ho prostě. A to vám občas jako chybí nějaký ten podobný styl, nějaká podobná kultura. A i když se lišíme třeba Češi, Němci a tak ve skutečnosti se tolik nelišíme jakoby celkově, když se na to hlavní. Takže my máme jako super bar, kam chodí cizinci v Taipei, tak nám dejte potom vědět a vám řekneme, co to je za bar. Tam třeba co teďka říká Kaja, je ty rozdíl kultury je tam obrovský. My jsme teďka měli představení tohle Zenfone 3 v Česku a chtěli jsme telefon. A my jsme ho polívali šampaňským a Tajvanec se mě ptá, jestli jsem tím chtěl testovat Euročesnu. Protože oni ty zvyky jsou tam úplně jiný, že oni neví, třeba s šampaňským něco nebo to, takže mi právě psali pár dní zpátky, jestli jsem zkoušel ten seamless, nebo jestli jsem Euročesnu. Oni to často nechápou, na druhou stranu třeba. Já jsem tam měla ty dva šéfy, tak ty jeli sarkazmus pořád. To bylo prostě in s Němcem a ty se nebavili skoro vůbec nějak jinak, takže zase jako to tam máte trošku vyvážený v tom Asusu, ale potom, když jste vlastně mimo, tak fakt je to jiný. Já jsem vlastně nikdy nezažila úplně asijskou kulturu, jakože bych tam někam jela a byl to fakt velký šok. První měsíc pro mě, když jsem si na to zvykla. Ale jak říkám, Tajvanci jsou milí. Všichni. Lepší místo asi pro stát, byste se nemohli představit. Proč to spolu do těch lidí? Ono to možná zní jako, že vám to říkáme hrozně nadšeně, ale my z toho nadšený jsme. Protože jsme vlastně přiletěli v červenci na začátku, takže je to ještě hodně čerstvý a vlastně ty věci jsou prostě pořád v té hlavě a jako moc negativního tam nebylo. A když, tak to byly nějaké jako takový malé věci. Takže jenom abyste neměli pocit, že tady teď propagujeme Asus a jako nejlepší stáž na světě. Prostě je to super. To nám Ondra dal úplně volnou ruku, že si tady můžeme říkat, co to je. Takže to se nemyslím, jako fakt, že to byla nějaká propaganda. To jenom, že si myslíme, že opravdu je to dobrá zkušenost pro vás. A potom se hledá dobře práce, jestli se našla práce do týdnu, když jsem se